Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu Krnda a Luzer. Mé jméno je Petr Stuchlík a jsem neúspěšným kandidátem na pražského primátora, tedy Luzer. Vedle mě sedí úspěšná primátorka, která vedla Prahu mezi lety 2014 a 18. Dobrý den. Adriana Kráčová alias Krnda. A my k vám dnes promlouváme v takovém uh, zimním oděvu, protože i když je ve studiu asi 40 stupňů, tak máme speciální zimho zimního hosta, kterým je... Kterým je Martin Jandura. Dobrý den a ten je starostou Špindlerova mlína. Martin Andura, starosta Špindlerova mlína, ale taky provozovatel diskotek, jak jsem bývalý, se bývalý, bývalý, Dá se říct, bývalý, bývalý. Světoběžník a člověk, s kterým si určitě budeme mít co povídat. Můžeme si to sundat už? Pane starosto, můžeme si to sundat? Ano, můžete. Děkujeme. Já jsem zvyklý z hora, ale můžete. Tak. Dobře. Oklepeme. Děkujeme. A já chci poděkovat za pozvání, to především. Uh, pojďme hned z ostra. Mě nejvíc překvapilo, když jsem se připravoval na tento rozhovor, že Špindl zdaleka není tak bohaté město, jak si všichni, no, tak bohatá obec, jak si všichni myslí. Dejte nám nějaká základní čísla. A tak ono to je tím, daný tou skladbou lidí, kteří tam jezdí. Většinou jsou, je to bohatá klientela nebo bohatí lidi tam bydlí. Samozřejmě my nechceme to nějakým způsobem sortovat, ale ten špindl bohužel je vnímán jako český aspen, což je pro mě úsměvný a ono to tak opravdu není. Ale když si to vezmete, tak špindl má 70 kg komunikací. Máme tisíc obyvatel. Takže tisíc obyvatel má trvalé bydliště ve špindlu. Ano, správně. Tisíc obyvatel má trvalé bydliště ve špindlu, ale máme 73 komunikací. Máme 23 mostů. 23 mostů. Ano, máme. Spadl vám nějaký úček? Ani Ani most, ani lávka. Dobře, ani most dobře, ani lávka. Dobře, ale ne, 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 to bude ale skutečnosti uh, je to, že máme už několik mostů v havarijním stavu a děláme. Takže v spadnete prvé. Uh, Nepři si to a nestane se to. Za, za mě ne. Uh, a... Počkejte, ale na to, to, to vyfinancujete všechno z toho rozpočtového. Já jsem, ještě, daní. Já jsem ještě nepřestal. Tisíce obyvatel, už jenom uh, těch 23 mostů. Máme odpady jako uh, okresní nebo krajské město, protože když se tam země nakutalí i v létě turisté, tak pak ten. Kolik ten... je třeba, tak to maximum. Kolik je rasil ve straně. Přeskakujem, ale uh, v létě se otočí za den kolem 10-12 tisíc lidí. Země je jako kolem 20 tisíc lidí za den. A to musíte s daněma. S od tisíce obyvatelů. Takže uh, udržba komunikací, obsluha, všechno možné, městská policie. Jsou to fakt brutální náklady a každý si špinil představ, že jsme tady bohatí, ale ono tak ve skutečnosti není. No. Takže jako ti, kteří sem tam přijdou a ubytují se někde v hotelu, tak vám platí poctivě t tu taxi místní, místní mm -hmm. poplatek vám poctivě platí. No evidentně ne, když teda, kdybyste vybíral... Kdybyste Vy jste vybíral... řekla částečnou pravdu. Jo. Oni, oni poctivě, klient poctivě zaplatí. Poctivě zaplatí do hotelu. Ano. Ale bohužel, na co narážíme, je problém, že hoteléři neodvádějí poplatky z lůžka. Ty velký hotely, jo, ale bohužel ten systém je tak děravý, že my nemáme ani pořádně páky ty poplatky v, v nějakým způsobem napadat Nebo prostě vybírat, kontrolovat. Ten systém fakt je špatný. A teďka máme udělal systém e-turista, který já bych rád popr po poprosil výzk do života a podpořil, protože to je jediná páka na to, abychom do městské kasy vybrali konečně nějaký rozumný peníze. My vybereme na, už na poplatku z lůžka kolem nějakých 17 milionů korun. No, ročně. A ročně, jasný, no, ale to zdaleka nepotřebuje. Kolik opréty. myslíte, že vám máte nějaký odhad, kolik vám uniká? Tak... Jo, mám, kolem 50 mega. Ty. Což je polovina rozpočtu, jestli správně. Jo, správně, no. Tak, Takhle, můžeme vybrat až 50 milionů. Jo, takže to je neskutečná díra v lodě. A kdyby... to je do třetí na rozpočtu navíc. Kdyby... Jasně, souhlas. A kdyby se tohle povedlo, tak se máme ve Špinách v Dubaji. Mm -hmm, takže tím pádem... Jakože tam budete mít ližerský svah. No, nebo rozhledno. <laughs> ne, jasně, ty peníze v rozpočtu opravdu chybí. No, to je kdyby... horší, než jsem čekal teda. Jako, Děkuji. Ty obyvatele se samozřejmě stěžují jako na vysoké ceny a nedostupné služby, částečně asi mají pravdu, ale vy jste skutečně vnímán jako, jako český Aspen, protože bydlí tam, respektive mají tam rezidence bohatí lidé, kteří z pravidla bydlí v Praze mm -hmm. alebo nějakých jiných městech a jsou to, nemají tam trvalý pobyt. To znamená, že vody, vody jedou a tím pádem jako ty ceny tam ale zůstávají, protože jak přitahujete tu drahou klientelu, tak Přitahujete i ty ceny, které jsou vyšší. Je to to, co, co vadí těm obyvatelům nejvíc? Otevřeli jsme tři témata. Ano, tak A když povíjte. tak, do toho skákejte. Jo? Tak, tak první, skáčeme vám do díky, toho. První. Uh, samozřejmě uh, místní obyvatele uby, uh, ubývají, jo, protože špindl opravdu nemá dopracovanou strukturu, což ve špinulém železářství. Ale důvod je ten, že se neuživí. Jo? Takže v podstatě hodně starších lidí, seniorů, prodá byt, prodá ho za a od se třeba vrchlabí, kde ten byt má za půlku a ještě mu zbyde na nějakým způsobem na živobytí. E, někdo tohle to zaklíná, já těm lidem naprosto rozumím a je to jejich volba a tak to přijímám, to se týká místních. Co bych si přál udělat e, ubytování pro, pro místní lidi, protože ubytování není možný jako pro normálního člověka, kdyby chtěl do, došpilujít e, doktor, učitel, strážník městské policie nebo policie, tak prostě nezaplatí byt za, 20, za 23 mega. Jo, no. Takže bohužel na nás. A to se jsou to pomalu ceny, jak v Praze. To jsou, on to stejný. Takže, se, takže v podstatě my scháníme i bydlení pro místní. Máme na to program, chcem prostě pro místním postavit nějaký byty, protože takhle si jedině udržíme ty místní. A jdu dál, jak říkáte vy, ano, Špindl je vnímaný, takže tam bydlí půlka bohatších lidí z Prahy nebo těch nejbohatších. Jo, je to tak. Je to tak, a na druhou stranu někdo to zaklíná, ale já říkám, já jsem za to rád. Protože aspoň, mím, že ten špindl je dobrý je hezký. No, ale je. Určitě, to není, určitě to ale není takový ten aspen, taková ta bublina. Jak si každý představuje, já to vnímám jako krásný horský středisko a to, ty lidi, že tam bydlí, tak prostě, nebo ty lidi, že tam mají rezidence, tak prostě asi svíčí o tom, že ten špindl je fajn. Ale za mě. Má špindl neskutečné rezervy a jestli já si z něčeho můžu vzít příklad, tak to byl špindl první republiky. To byla bomba, tam jezdili bankéři, herci, nebylo to takovýto pozlátko, ale fakt to měl ten šmrnc. Špindl dřív byl strašně sexy a já bych si přál, aby to bylo i teďka. Mají ti lidé v těchto pozicích šmenc, v současné době? Ještě jednou? Mají ti lidé, které jste jmenoval no. v současné době šmrnc? Neřeším, já jsem rád, že ty lidi tam jsou, nějakým způsobem se vytváří to jméno Špindlu. Samozřejmě já zastávám to, že Špindl je město pro všechny. A to si prosím, aby bylo a tou cestou se snažím jít. Není to město pro bohatý A co se týká cen v restauracích, tak když se podíváte na Níhorské střediska, ani Lipno nebo podobně, nevím, Dolní Morava tak ty ceny jsou identické. Naopak špindle ještě o to, jak se o něm mluví, že to je přepálený, tak někteří hoteliáři opravdu brzdí ty ceny, aby to nebylo takový, že tam prostě někdo odjede a bude se musí cít půjčku od Providentu. Jo? To fakt nechci. No, dobře. Tak. Děkuji za tu odpověď. Každopádně vy určitě jako městská samozpráva pracujete s územním plánem, s plánem rozvoje Špindlu. Máte nějaké ambice, jak jsem si přečetla? Můžete nám to přiblížit, jako jak chcete do určité míry naplnit to, co jste říkal, že to město má být pro všechny? Já se vám nezodpověděl ještě předchozí otázku. Aha, tak povídejte. A to byla ta o tom, jestli, co říkám na to, když ty lidé tam bydlí a trvalý pobyt. Uh, a jak jste se mě ptala, jestli, ty, jestli mi je líto, že ty lidi, kteří tam mají apartmány, jestli do špidlu nedají trvalý bydlení. Jasně, samozřejmě někdo může ukázat na pana Bakalu, jak to tam vyrostlo, kolik peněz tam oteklo. Jo, jo, to je moje zbožné přání, protože hodně těch lidí, kteří mají ty peníze, tak tam opravdu dojíždí. A uh, my si přejeme, aby někdo z nich si dal trvalý pobyt do špindlu, ale Zůstává jenom upřání a já o, tom můžu požádat, ale, hmm. o to můžu jen požádat. Ale spíš horší je to, když uh, většina hotelů ze Špindlu má sídlo firmy v Praze, nejlépe na Praze 1, a tímhle tím je Špindl neskutečně bytej A jestli jsem se odrážel od poplatků z lůžek, tak uh, rozpočty vyučení daní a celkově daňový systém je tak špatně nastavený, že kdyby tyhle ty společnosti, SROčka i fyzické osoby měly sídlo firmy ve Špindlu, ano. tak jsem někde úplně jinde s ale double. No to jste, to, jste, se dostal k jednomu tématu, na které hned přeskočím. Když jsem zjišťoval od známých, kteří třeba jsou taky stejně jako vyrodili špindláci, a nebudu jí jmenovat, protože se všichni Nebojte znáte, Se, to. Tak, <laughs> uh, Nebojte, no, se, řekni to jméno. <laughs> uh, pochopíte, proč ho neřeknu. Tak jedním z argumentů byl finanční úřad. Oni říkají, jo, my jsme se narodili ve špindlu, ale trvalé bydliště jsme si dali nevím, na Prahu 8, protože finanční úřad ve Vrchlabí byl něco příšerného, kdežto finanční úřad na Praze 8, tam jsme jedni z mnoha a mnoha desítek tisíc a e, život je snaží. Tak to ti podnikatelé říkají, je to legitimní, dá se s tím něco vůbec dělat? Uh, za prvý já vám, bohužel, tohle to potvrdím. Jo, já mám od začátku trvalý bydliště ve Špindlu a měl jsem nějaký dočiní s finančním úřadem, kde jsem dostal řádně přes prs. Že že byl jeden z mála, koho mohli zkontrolovat asi. <laughs> taky, samozřejmě říkám, to jsem ještě nedostal, už to je hodně, hodně let dávno, ale nicméně ano, taky a můžu říct, že ta kontrola nebyla nic příjemného, ale na druhou stranu potýkám jedním dechem, že šidit by se nemělo. Uh, mají se dodržovat pravidla a za tím já si stojím. A za mě ta finanční kontrola pro mě byla ponaučená, protože teďka jsem strašně hodný už od té doby a klidně spím na rozdíl od jiných. Ale uh, teď vážně se vrátím. Ano, je to pravda, že spoustu, spoustu podnikatelů ze Špilu opravdu šlo z tohohle důvodu do Prahy, protože věděli, že ta kontrola jim prostě nepřijde. Jo. Uh, teď je finanční úřad nejbližší v Turtu, pokud se nemýlím. A nemyslím si, že by to byl, i tohle byl argument, aby ty podnikatele se vrátili s podnikáním do špindlu. My jsme jíka udělali jednu věc, že když jsme dávali den z nemovitosti, tak jsme ji zvedli a ten, kdo má sídlo firmy nebo trvalý pobyt ve špindlu, tak jim chceme nějakým způsobem vycházet stříc. To je jeden z taháků pro lidi, aby se nám vraceli do špindlu, aby, aby ve špindlu byli. Vraťme se ještě k tomu územnímu plánu. Tak jakým způsobem, vlastně, co máte naplánováno do budoucna, jak chcete, aby se Špindlerumín rozvíjel, zda chcete spolupracovat s okolními obcemi, protože myslím si, že u to spojování jednotlivých lyžařských center to máte naplánováno? Nemáte? Začnu územákem. Začnete, zač, začnem dobře, zemákem. začneme územním plánem a jak byste chtěl naplnit tu vaši ambici. Jdeme na ty tři, tři, otázky v jedný vždycky. Ne, jak chcete naplnit uh, tu ambici, že, že říkáte, že chcete, aby ten špindl byl pro všechny lidi? Fajn, takže první, územní plán. Územní plán je pro špindl neskutečným způsobem, uh, byl, byl neskutečným způsobem bolavej, protože uh, co si budeme nalhávat, ceny pozemků, uh, ceny nemovitostí, prostě Výjimky, jsou tam fakt které tam byly uplatňovány. Jo, bylo pár výjimek, uh, byla stavební závěra, ale uh, díky předchozímu vedení, města, tak doká a právnímu oddělení dokážu říct, že prostě se tato situace opravdu zestabilizovala. Udělal se opravdu dobrý územní plán a já, když jsem se bavil s jedním developerem, tak strašně nadávala náš územní plán špilerová mlína. Aha, a proč? A já jsem za to byl hrozně rád, protože řekl, že neprůstřelný. Aha, já, okay. takže A říká, říká druhýmu, ale já říkám jedno, Uh, ano, skutečnost je ta, že uh, vývoj, pokrok, výstavbu nezastavíš. Jo. Já si přeju, ať Špindl je nejkrásnější, nejmodernější horský středisko Evropy. Zatím cílem já jdu, nechci titul obec roku, říkám to ale s pokorou, ale přeju se ten Špindl krásně, já jsem narodil, miluji to tam, ale prostě ne, nemůžeme zůstat stát na místě, aby tam byly rozpadlý chalupy, rozpadlý baráky jenom kvůli tomu, že prostě město zatáhne ruční brzdu a řekně nepřestavují. Takže spolupracujete s developery? Myslím, že je to zásadní jako pro město spolupracovat s těmi lidmi, kteří postaví to pro mě, něco? Pro mě, já ještě než jsem šel do politiky, tak většinu těch, těch podnikatelů, co ve špidlu jsou, co tam mají byty a jsou tady ty praští, tak už jsme se znali už předtím. Jo, na bázi nějakých rozhovorů podobně potkávali jsme se na sjezdovce podobně, takže... Špidle je malý. jo. Takže už od... a možná je to dobře, že se známe, protože to není to plácání po ramenou, ale říct, hele, tohle jde a tohle už nejde. Jo. Není to o tom nějakým bratříčkování. A uh, já jednám tak, že prostě to říkám, pro mě není šedá, pro mě černá bílá, jde, nejde. A než toho developera nebo investora tahat někde za nos, jo, ale ono to možná by šlo a podobně, to není můj styl a oni vidí, na čem jsou a vždycky já se snažím udělat ty věci tak, aby šly, ale aby to bylo win-win. Pro město, ale i pro něj. No, dobře, Pokud vin, samozřejmě vin. nepřijde s nějakou. Jasně, win-win, ale to znamená, že uzavíráte s ním nějaké smlouvy, plánovací smlouvy, nový zastupitelstvo. Teďka, uh, já jsem nastoupil do Vení města před dvěma lety a nám se podařila fantastická věc. A uh, to je to, že uzavíráme se stavníkem uh, kontribuční smlouvy a smlouvu za stavebníkem, uh -huh. což znamená, že dřív prostě stavebník přišel a v podstatě se držel územního plánu. Ale a jede, si, co chce. A klasika. Koupím hotel, stavím hotel, přestavuji hotel a na finále prostě to rozprodám na byty. Jo? A tohle Tam, je strašný myslím, že to je celkem velký problém. A a tohle, abartmanový... tohle, je, tohle ohromný průser, to máte pravdu. A my jsme z toho hledali cestu ven. Samozřejmě jsme se radili ze špičkou právníků. Chcem to mít krytý. A fakt jsme došli k tomu, že prostě pokud si tyhle ty dobře udělají a nastaví se, jak mají, tak by to mělo být v pořádku a pak třeba teď se nám povedlo ten špindlu uh, schválit hotel o 300 lůžkách, má to by něco kempinský za což jsem hmm. rád, protože ten špindl ten to potřebuje. Mohli byste, Mohli byste najivní otázka no. možná, mohli byste vy podmínit vlastně uh, získání povolení na tu výstavbu tím, že si tam změní uh, sídlo ty, ta společnost? Je to jedna z prozeb, ale my jdeme jinou cestou. Říkám, teď, tři, teď, třeba se nám stalo to, že uh, investor řekl, že chci, chci, tady ze 120 lůžek přistavit 330, jo, a chci tady mít hotel pěti hvězdu, ale kempinský, něco podobného. Já si tuhle výstavbu výstavu přeju, protože chci, ať ten špidl jde s dobou, protože vím, že, a nebudu nalhávat, na některých směrech opravdu ujel vlak, když se podívám na jiné střediska, když se podívám do zahraničí nebo i do Polska, jo, tak ten špindel opravdu, opravdu ztrácí na té kvalitě, na tom, na, na tom topu. Jo. A uh, příklad tohoto hotelu je, že my jsme s ním uzavřeli smlouvu. Pokud oni by ten hotel zpřestavili na apartmány nebo by nějaké byty prodali, tak platí brutální pokutu. Nebo, záp nebo má zápis v katastru, že prostě bez města se tohleto nedáhnout. A tam je a to není nátlak. Teď pojďme se dohodnout, ber nebo neber. Jo, takže tady tím my se bráníme nějakým, aby se to urvalo z řetězu. A jestli si ta firma tam dá sídlo, jestli si ta společnost tam dá sídlo firmy, už to je jediná přidaná hodnota, ale my za to chceme i nějakým způsobem peníze. Za to, že OK, přistavuješ, tak ale zaplať. Ale to není to, že bych byl nenaženenej. To je ta kontribuční smlouva. To je ta kontribuční smlouva, ano. správně, máme ji z Prahy. Jo, a, uh, už to je pod tím bude Adriana jako autorka. Ne, prostě nechme to už. Ador, jako toto. Ale dobrý vědět, díky. Nechme, ale ale, skrý, ale, ne. ale, to, ale uh, daný je to, že my od těch uh, stavebníků uh, chceme peníze a nejsou malí. Ale my víme, že když on vydělá, tak jde já do města. Ale to není to, že já bych byl nenažadaný nebo zastupitele, ale jde o to, že třeba příklad čistička je dávno za limitem. A my pokud ti neuděláme novou, a bude na Star 200 mega tak prostě bez těch peněz mi to nepostavíme. Teď, pane starost, takový typ vzhledem k tu nedávné akvizici hotelu Horizont se možná nabízí, že by celá skupina PP přenesla svoje sídlo. Harmony. Ze sch... harmony, harmony, pardon, harmony. harmony. Já už jsem si říkal, že mám já něco říkalo, vy... ne, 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 pardon. Dobrý. Harmony, ty komunistické hotely se vyplatou, pardon. Uh, harmony, uh, že by se přenesla sídlo ze Schipholu v Holandsku do Špindlu. No to, si to byste myslím, byli že... úplně všechno. To je... <laughs> uh, ale, ale, tak, ne, ale ono to, ale, ale, ono to, ono to zase vlastnické asi není. Co vím, tak pan Otruba s paní Kelnerovou, nemá to PPF, ale tu odbočuju. Uh, Harmony Hotel je ve výborný kondici, je fajn. Co jsem slyšel, plány přestavby, tak si myslím, že to smysl má. A co mám informace, tak z toho nadále bude hotel, což mi činí velkou radost. Ale samozřejmě, jo, kdyby to sídlo firmy bylo ve špindlu, bylo by to něco super, ale nevěřím tomu, že prostě někdo by byl schopný tyhle ty změny udělat. Že tady takové naznačení na, na Davidskou. Tak, ne, na Evropskou do Davids, jak, chcete, jak, jak, můžete ovlivnit prostě stavebníka, aby udržel ten lokální ráz ty budovy? Protože já si myslím, že to byly taky jako, um, to byla celkem velká kritika ze stran obyvatelů, že, že tam vyrůstají domy, které nemají nic společného se špindlerovým línem, aspoň ne jako charakteristická architektura. Uh, vím, co říkáte a samozřejmě jo, máme tady, staveb, máme ve špindlu stavební komisi, máme nějakou skupinu architektů, kteří to můžou třeba i připomínkovat zvenku a podobně, ale to, co říkáte, je strašně těžký uříšek, protože když přijde investor a přinese zastupitelstvo nějaký nápad, projekt, myšlenku, my máme 15 zastupitelů, a 15 je architektů z toho z nás. Ano, to většinou. Někdo řekne, jsem... hele, já tam chci takovýhle balkón a někdo řekne, já chci takovouhle střechu. Ne, no, tak ale musíte mít nějakou podobně, Ale samozřejmě, že je koncept, nějaký koncept města, nějaký rukopis, který by se tam měl dodržovat a zatím jsem se nesetkal s tím, že by to mělo nějakým způsobem nějak, nějak ulítnout. Paradoxně je, že když se bavíte o těch apartmánových domech, tak já celý život tvrdím, že všechno špatný k něčemu dobrý. A před nějakýma 25-30 lety ve Špindlu vyrostl jeden apartmánový dům, ohromný. A ve Špindlácích to zbudilo neskutečnou nevoli, protože zazdělal hmm. prostě centrum špindlu nebo respektive, respektive tu tvář Špindlu změnil, zastínil kostel a podobně. A Špindláci se zbouřili. Jo. Byla tam opravdu, opravdu brutální nenávist k apartmánům. Jedinej, mm -hmm. jeden jediný dům. Oni ty apartmány tak jako vyrůstaly někde trošku, takový tím malý bokem, ale tohle byl prostě na místní červený hadr. A od té doby najednou byla stavební uzávěra, kontroly, dohled nad stavební činností a podobně. Takže v podstatě jeden dům udělal to, že přibrzdil takovýto neřízený, tu, tu neřízenou stavbu. Takže za mě ten rukopis my hlídáme a snažíme se, aby to mělo jednotný ráz. Teď se budeme třeba bavit, že plánujeme nový centrum města, jako špindlerova mlína, tam už dochází k nějaký schodě investorů, díky bohu. A já si to moc přeju a podmínkou ale je, aby to byl opravdu top Evropy a aby to mělo jednotný rukopis, aby to bylo hezký, projde to mezinárodní soutěží a podobně, takže pro nás je to jednou z priorit. A propojování těch lyžařských středisk, plánujete to? Musí, musí a moc si to přeju. Moc si to přeju, je mi líto, že uh, Petr. to zůstalo, ano, že zůstalo to vyset nejdřív tam, bohužel Melida, uh, uh, tam na ní spadnul Černý Petr s tím, jak byl covid, to bylo brutální, protože měl nějaký rozpočet, měl to připravené peníze a pak najednou jim ty, uh, j, se zdražilo všechno možné v okolí, jako soustavební věci, uh, další materiály a to prostě nemohli to udělat a teď to vyskočilo na double. Ale já ten projekt podporuju a já si myslím, že to musí být, protože potom ten špindl, včetně nový výstavby, bude opravdu tam se zpátky, kde byl za té první republiky ten top prostě. A já bych se to moc přál. Mm. Bude propojení a my to propo, my, my jako radice to to podporujeme. Jasný, samozřejmě musí se vydílovat nějaké věci, co se týká uh, pozemků a tak dále. Prostě je to otázka peněz. A věřím, že tam tu určitě najdeme. a já pro to dělám maximum. Já se zeptám, když... Uh, se podívám na špindla, nejsem žádný velký znalec, tak hmm. přece vy tam nemáte žádné takové velké zařízení, jako je třeba v Janských hlázních ta dětská zotavovna nebo léčebna vesna, tuším, je tam velký, Myslím, že to je, to je Vánský, takové ty velké. velké. Vím, že tam jsou samozřejmě zařízení ministerstva obrany další, mm -hmm. ale není tam něco jako třeba tady ta vlastně nemocnice de facto. Myslím, že je Vánský hlásník. Ale my to myslíte to velká. nemocnice nebo ozdravovnu? No? Ne, ozdravovnu ne. velkou. Ve A... Špindlu jsou dvě ozdravovny. Ano, ale myslím, ale, ale bohužel Ale bohužel chtějí rušit. Aha, no tak že to, to je vítom. taky odpověď. Jedno kam... ano, jednu nemyslím. co opatrně znám. komu patří. Uh, patří pod kraj. A já si myslím, že by bylo. A proč to chce rušit? No, no, jedna ozdravovná je výdělečná, ta, tý, tý hodně fandím, to je na Bedřichově a tam teda ten provozovatel Petr se opravdu velice snaží a jde do zisku a dělá to opravdu jak řádný hospodář. Ve Svatým Petru to ekonomiku nevím, ale asi to úplně ideální není, ale tam to chtějí přetočit na to, že tam budou, myslím, že sportovní školy. Nevím, ale špindel uh, hmm. špindl zdravý vzduch, já si myslím, že to k tomu patří a že tam ty děti opravdu jezdily a bylo to vyhledávané, ale nevidím do ekonomiky a nevidím do těch čísel, ale vím, že Špinarovská ozdrava na Bedřichu je vždycky v plusu. No. Ne, tam jsem právě směřoval, jestli vlastně takové to veřejné, uh, veřejné zařízení. Hmm. Uh, já jsem přesvědčený, že to vlastně špindlu do určité míry chybí, jo, by, že by jich tam mohlo být víc. Jo, podobně, jako, podobně jako to vidíme v jiných centrech, že i ten stát tam něco vrací a zase taky zajišťuje tu, tu pestrost obyvatel, jo, že tam nejsou jenom ti bohatí lidé, ale že tam občas přijedou děti. Jo, to, to, co má každá zdravá obec mít, Tému Teď jsem se vám nejvím. úplně nerozumím. Já ne, tam a, otázka, je, jestli nemocnice... byste nějaké takové zařízení tam přivítali, jo? nebo nějakou většího zdravovnu. Já se vím, ve je to, je takové to velké. A, ve, špindlu, ve, špindlu, ve Špindlu jsou dvě ozdravovny a říkám jednu chtějí dát na, na, na pro sportovní školu. Jo? Asi k tomu nějaký důvod kraj má a nemyslím si, že by tohle přivedlo nový pracovní místa, nový rodiny. Tam jde o to, že ten Špindl opravdu pasuje na službách. Většinu, většinu lidí ve Špindlu dělá služby. Největší problém dneska v gastru a obecně ve službách, ve službách v jakémkoliv turistickém odvětví jsou lidi. Jako jsou? No, kdo tam vlastně pracuje ve Špidlu? Jsou to Češi, Ukrajinci, je to postavené na Filipincích. Kdo dneska pracuje A tak ve na Filipíncích částečně některých, některých hotelích taky, samozřejmě v kuchyni vzadu, ale když to, když začnu, jak jsem říkal, Špindl během první republiky byl opravdu top středisko, ale nejen český České v Evropě. Uhum. A kdo byl číšník, tak byl pán, a to trvalo i za komunismu, že? V podstatě za komunismu, kdo byl kuchař nebo číšník ve špinu, byl opravdu ta vysoká klasa, byli to pánové v saku, vybraný vystupování samozřejmě, byli hodně bohatí na tu dobu, jako extrémně, pán jim to přej, ale mělo tu úroveň a těma, jak teďka postupně, jsou, jsem tolik nedalo loupit, když to řeknu takhle, ale i ty číšníci nemůžou dostávat tolik peněz, tak samozřejmě špindl se, a nejen špindl, to je celorepublikový, se potýká s velkým nedostatkem zaměstnanců. Na ten plac už nikdo nechce jít. Pokud máte kuchaře, tak ho musíte opravdu hodně, hodně dobře zaplatit. A je to opravdu extrémní problém. Jo? A bohužel tady nehrábnete ani do Polska, který je za hranicí. Jo? Na Ukrajinu vy potřebujete, aby ten číšník šel a prodal všechno, co má v kuchyni. Jo, a to tam prostě ta jazyková bariéra je, je opravdu malé. A špindl naopak, na rozdíl třeba od Prahy, má velký problém ten, že tam je sezónost. My třeba v listopad a duben máme nižší sezónu. Jo? A tím pádem někteří hoteliéři uh, dělají to, že rekonstruují hotel, malují sanitace, dávají dovolený volna. A to už pro toho, to už pro toho zaměstnance už není tak atraktivní, jako když jedou jako když jedou celoročně. Jo? Takže v tomhle tom špendla a horský jsou trošku znevýhodněný, ale celoplošně je totální nedostatek zaměstnanců, jak na plac, tak na kuchyni, tak prostě na tyhle ty věci, kde, kde je to face to face a je to malé dno. Pane starosto. Ano. Uh, liže nebo snowboard? Ani jedno, ani druhý. Ne. Ale jo, ale tak dobře, tak trochu liže, liže by, liže by mě bavili, ale když se přiznám, tak uh, uh, od té doby, co jsem starosta, tak fakt jdu v velkým smyku. Nemám na to čas a když mám volno, tak opravdu nějakým způsobem hibernuju, odpočívám nebo mm -hmm. jsem s dětma, takže jako tady máte odpověď. No a co, co to ten DJismus, jako ten si nednes stříhnete ne, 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 ne jako když už mluvíme o prodeji těch služeb, jo? Okay. tak si myslím, že kdyby starosta řekl kdyby starosta, no. řekl, kdyby starosta řekl, že, že bude v každém hotelu, dejme tomu jeden víkend, mít svůj DJ, DJ setting. večer, Jasný. setting, to by bylo strašně dobré. Nemyslíte tak já jenom to? tady pro mladší generaci uh, DJismus je takový název určité věkové kohorty, protože pan starosta dělal DJ, je, tak jenom abychom si všichni rozuměli. My si všichni rozumíme. Ano, děkuji. děkuji. Ano. Co jste hrál nejradši? Tak já jsem hrál, když to bylo někdy v 90. to není teďka aktuální. Hrál nebo... jste Maxim Turbulence? znal jsem je, hrál jsem je, ale hrál jsem je nerád. Ale v té době, já nevím, frčilo snow, inner cycle, jiný, jinými slovy, jako tu skupinu, ty, tyhle ty Mr. Wayne a podobně, jo, to bylo v té Pecha Boys, Eraser, to, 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 je už je dávno za náma, jo, je fakt no to To staré dobré osmdesátky, no. No novinky, no to, to jsou ty nový, nový, věci, jo. Je, tak v tomhle tom, v téhle době, v době jsem hrál a myslím si, když ten z pokoru jsem byl, se, asi byl je, protože mi to odválo díky hraní až na Kostariku. Ne? No a to nám řekněte, to je moje tady parádi disciplína na závěr. Pan starosta Špindlerova mlína totiž není žádné ořezávátko, narodil se ve Špindlerově mlíně, dělá starostu ve Špindlerově mlíně, ale, ale mezi tím žil ve Francii, v Anglii, ale především v Kostarice a já mám vždycky jako opravdu upřímnou radost, když v malých obcích, a Špindle je malá obec, s tisícem obyvatel, tak když tam jsou starostové, kteří mají takový to jako kus světa za sebou a řekněte nám o tom něco. A tak já říkám každému, že mám za tenhle život asi šest životů, jo, protože ono to je jako krásně ze zhora rozporcovaný, že. já mě něco odvalo do Anglie, tam jsem dělal DJ, vrátil jsem se do Čech. Jaké, jaké jste měl jméno? Jak jste si říkal? Ne, neříkal, ale DJ jsem. DJ Bobo. Ne, ne, to ne, už ne, to ne už bylo. Franta Ramus. A to mě někoho napadlo, jak místní kuchař, relay a to křičel, To mi neříkejte, tam, že, že Británi vám říkali ne ne ne, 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 tam jsem si občas hodil nějaký setík, ale hlavně jsem kupoval ve velkým tam desky, když jsem tam dělal, protože v té době v Čechách nebyla kvalitní muzika. Já jsem mm -hmm. se vrátil z Anglie do Čech. A teď mluvíte o CDčkách nebo o vinilech? O oh, vinilech, o no. vinilech. No, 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 to bylo super. A, hlavně... a dneska jsme dominantní výrobce vinivů, že? No, no. a vracej se zpátky. Takže z Anglie jsem se vrátil do Špindlu, tam jsem ve vyhlášený diskotéce dělal DJ, protože Jaké? jsem... Jaké? Labužník, to bylo, to bylo pro fláklí. A, já bych se tam chtěla, já bych tam chtěla přijít, kdy jako pan starosta bude dělat znovu DJ. Nebudu, ne, ale svrbí mě občas ruce, jo? ale hele, jako starosta se vám si nedá postavit za pult. Já nevím, Dá. ale a ale kolekrásně koketuje, jo, Tak to musíme udělat. Dobrý, tak to necháme na jindy. Jo, a ze špindlu hrál jsem na špindlu a pak jeden známý koupil hotel a diskotéku na Kostarice. Věděl, že dobře hraju a říká: "Hele, pojď, budeš mi tady na na tři měsíce jako dělat DJ. No a z tří měsíců najednou nějakým zázrakem byly čtyři roky. No. Manželka je češka? Nemám. Jo, takhle, jo, no po, takhle, počkej, matka počkej, vašich děti. Počkej, takhle. já bych tomu rozuměl, já jsem na Kostarice málem voženil, tím, se málem oženil, tak jste tím, ty viděl. jste mě tím jako docela jako vyšachová, odkud tuhle informaci máte, protože málem už tam kotouč na by prostě byl, ale to? nedopadlo to, jo. Aha. Takže Kostarika výborný. A tam, tam to bylo famózní, jo, tam jako opravdu... Jak se jmenovala Kostarice? Roxana Lopez. Ah, ale, jsem, ale, ale, byla to místní jako mafiánka, ona se říkala Čači, byla to výborná holka, no, ale já jsem zlobil v té době, takže jako tam ke svatbě nedošlo. Ale já říkám, že no, se, se, děje dobře. Nicméně, já jsem tam ale i vedl hotel, prodávali jsme tam pozemky a to hraní byl takový, jakoby až pak na finále vedlejší produkt. ale bylo to příjemné, protože pro mě to byla i škola na hraní, protože tady, jak jsem říkal, hrál se říkal, hrálo se Pecha Boys, Erasure, všechno. Je faktem, že třeba já jsem tam přivedl úplně novou muziku a i Kostarický rádio, třeba rádio UNO ode mě bralo muziku z Evropy, jo. že v té mm -hmm. době nebyl internet. A Jasně. tam jsem prostě, jsem si jako že, že jsem kosmonaut. Hvězda že, že něco... v Kostarice, hvězda ze špindlového hodina. Jste na byl, karibském nebo atlantském? Já jsem na Atlantinku, mm -hmm. je to v části uh, Guanacaste a Playa Samara, asi druhá nejkrásnější a nejbezpečnější pláž na Kostarice a každý tam tímhle zvou, protože fakt ráj na zemi. Ale bohužel teďka zase už tam líknul turismus a yeah. už to není ono, ale dřív fakt ráj na zemi. Osmikilometrová kilometr, osmi a pláž, žádný hotel. A... Tak věřím, to... že ten ráj na zemi bude v špindlu. Takhle, o to se snažím. <laughs> Co je uh, za zkušenost Kostarky, kterou si člověk může odnést do špidlu? Já jak že to... tam, tam, tam to bylo neskutečně intenzivní, protože za prvý dělat šéfa na hotelu jo, a v té době jsem ještě neuměl tolik španělsky. Jo, a pochopit jenom mentalitu lidí a navnímat se na ně. To je luxus, hele, jo. Když vám surfář na přijde na snídaně, a chodíte s ním, jako to tak, jako, jo, a udržet si tam ty lidi, jakoby, aby fungovali, jo, a přitom jsou milí, jo, oni se zdraví půdavida, čistý život, jo, takže o tom to tam je. Tak e ta komunikace s lidma a navnímat se na jejich emoce, na tohle, to je první lekce. Druhá, když jsme prodávali pozemky a dělali jsme tam koncerty, já třeba nevím, mám za sebou koncert Inner Cycle, Snow, Eroseda Mazoty a podobně tyhle takovýhle... Ty... Snow nebylo to Info. Dobré, no? no, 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 Dobry, no, Dobry, no, taky... no, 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 tak to si taky... uděláme tady no, no, no. Tak, já ti říkám, že tam bude no, tak... do a on bude hrát. Tak... Dobře. To, je to, bylo, problém, je to byla informace no, tak... jednoho hitu, že jo? No, asi čtyři věci měl, no. ale, ale v té době jako byl na topu, takže my jsme ho na, v tom klubu na Kostarice, kde jsem hrál, jsme ho tam měli. No nebo Innercycle. La, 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 long, jo, tyhle ty ježíš, takže, ježíš. Jako, takže to jako, už jako, jako, je ale hodně dál. ale to byla super doba, To jo? je ta pláž. No, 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 a to k tomu prostě patřilo, jo, takže i tady jako fakt se nebo dělat ramazot kde přijde 15 tisíc lidí, je takový to wow. Hmm. A já, když jsem byl na Kostarice, tak jsem jezdil nakupovat desky na Miami. A tím, jak když jsem byl na Miami, tak jsem to tam chodil po klubech, jako nemyslím pařit, ale prostě koukat, jak to tam funguje. A zase jsem si načetl to, jak by se dal dělat biznis venku. Jo, a to, Tohle je prostě k nezaplacení. To je klasická výmluva asi těch kurírů, co lítají tu trasu Costa Rica Miami, pořád okola, že si tam lítají kupovat desky. Ale nebudeme, nebudeme <laughs> jo, samozřejmě sáhát doma člověků. Ale víte, co je Vy jste řekl výbornou věc. Jo. Uh, děkuji. Já teda dřív jsem Občas to jako rád, jsem, rád jsem zakalil, ale ale drogy pro mě jsou zapovězený, protože asi by se mi to začalo líbit. Jo. Takže z toho mám panickou hruzu něco užívat nebo polikat. Ale zajímavé je, že jako staryku každý jako drogový stát, jo. Hele, v té době, když jsem tam byl, tak já jsem s těma místníma byl fakt jedna rodina, jako já jsem s nimi bydlel. A my jsme chodili, když jsme chodili paří, jak jsme pili pivo. Ale kdo hodil trávu, tak byl mimo. A když mě dobral kokeš, tak byl out. To si myslím, byla naprosto krásná tečka Končilo. za uh, obcí plnou sněhu. Uh, od starosty <laughs> Spindlerova i Blína Martina. Martina Jandurovi, já, já, já musím říct, že dneska si vyhraju hlavní cenu za oslý bůstech, se něco si uděluji. Každopádně Martin Jandura, starosta Špidlerova mlína a jeho poučka o tom, jak zacházet se sněhem. A taky poslouchejte snou. Uh, moc děkuji za pozvání. a Děkujeme, že jste tady byl. Děkujeme moc, díky, díky že jste moc. přijel až ze Špidlu. Děkujeme. Ať se daří.